Dámy a pánové, naším dalším hostem je Josef Průša. Josef, se zdravíte ještě pořád a my jsme se objímali v zákulisí úplně jako šíle. My už se čochníme, protože jsme takový nedomazlený, ale to nevadí. Ne, já si mám legraci. Josef Průša, možná jste ho některý zaznamenali, pana Průšu, během tady naší karanténní bitvy, protože ve spojitosti s těma štítama. Jo, já tady mám štíty. Nemusíme říct, ale co jste trošku, aby lidi měli představu. Jak byste to řekl vy? Já mám pro vás svá dárek a mě řekli, že tě musím začít, protože mě pak nepustíte ke slovu. No je to pravda, zejména když je to k jídlu, tak máte větší šanci na svůj prostor. Dort nebo koláč to není, to vás asi zklamu. No, ale pan Průša je vlastně největší výrobce 3D tiskáren, nebo jak to mám říct? Ono se to tak zjednodušuje. My podle počtu jsme nějaký druhý, třetí, podle obratu. Na světě. Jo. No ale... V Čechách asi jsme určitě. A proslavil se tím, že v době karantény zveřejnil, vlastně dá se říct, když to řeknu zjednodušeně, recept pro 3D tiskárnu, jak dělat ty štíty, jo? To znamená, dal zadarmo vlastně ten koncept pro nás, co to umíme potom zpracovat, jak si vyrábět tyhle štíty a tyhle štíty taky ve velkým vyráběl. Kolik jste jich dělali? Už jsme vyrobili a rozdali 150 tisíc. 150 tisíc. Dejte nám nahoru tu televizi. Prosím vás, tohle, vy jste jaksi velmi úspěšná firma a vy jste úspěšný podnikatel a to vy nevíte, jeden z našich lidí, u vás, vy tam máte nějakou takovou dílnu, kterou dáváte k dispozici s moderníma technologiemi a lidem. No. Jak se to je, Prušelab? Prušelab. On tam chodil, protože my se zaobíráme zrychlením výjezdu tý obrazov. A teď na tom děláme 10. rokem. A pořád nám to nejde. A on chodil do toho Prušelabu. A měli jsme tady několik prototypů, který jsme si pak pouštěli, ale pořád s tím zápasíme. No, to je jenom tak na okraji. Vám můžeme počít nějaký vývojáře možná. No hele, je to věc, kterou 10 let řešíme a rychlost se dokonce zpomaluje. Tak, tady je vidět na mapě, kam všude to dodáváte, že jo? My jsme dodávali jenom tady do Čech, ale samozřejmě s tím, jak jsme ten design vydali jako open source, tak se spustila spousta iniciativ a my jsme si dali i tu práci, že jsme jim nachystali jako i ten postup, jak to vyrábět bezpečně, protože přece jenom by bylo tragický, kdyby tím, že člověk chce pomáhat, to třeba roznášel na ty vlastně v tu chvíli nejpotřebnější lidi. A vlastně tohle jsou jenom takový obrázky různý. Ano. Co ona tamhle Patricie studovala management obchodu, to vás bude zajímat. Tady firma pana Průši roste 2500% za rok taky někdy. Cože, prosím? Já jsem vás neslyšela. Jo. Přísahám. Tady firma pana Průši roste taky někdy 2500% za rok. To je dobrý. No to vím, že to je dobrý. To říkám na to, aby řekla koule jako... utáhnou lichotku, to je dobrý. No nic, my se tady, totiž víte co, já myslím, že velká část lidí vůbec neví, jak vypadá ta 3D tiskárna. No. A my tady máme takový video, kde to je vidět, trošku teda doufám aspoň. Počkejte, já to mám v mobilu, takže já si to můžu tady... Technologie. Já si to pustím sám. Než to nachystáte, já vybalím ty dárky, jo. Tak vybalte ty dárky. My u nás na firmě, oni kluci vymýšlí pořád takový voloviny, jako jo. Blbý dárky pro mě. Takže jednou vymysleli takhle figurku Průšáčka. Takže vám dám Průšáčka vytisnutýho. Jo, takhle. No to zní divně, Průšáčka. No. A pak tady jako Němčourka, ale... A pak tady máme ještě Krauzáčka. Vy si děláte svý Krauzáčky, jo. A tenhle ten už má vaše nový vousy. A tenhle má fousáčky už, no. Ten je dobrý, tak to je krásný, ale to se mně moc líbí. Tak počkejte, já se tady podívám na to, co tady mám. Já to mám tady, tyhle ty příspěvky. Jo, už to vidím. Tohle si myslím, že je 3D tiskárna teďko. Co? Tohle to jsou... Co to je? Tohle to jsou tiskárny u nás na farmě. To máme největší 3D tiskovou farmu vlastně na světě.
A tady si na ní zrovna tisknou ty štíty. Ty štíty. My jsme původně počítali, že to budeme vyrábět tak týden, dva, než se chytnou klasický dodavatelé, jenomže ono pak byl třetí, čtvrtý týden a nic se nějak moc nedělalo. Jo, ještě je dobrý zmínit, že samozřejmě tady česká 3D tisková komunita byly všichni úžasní a ty vytvořili taky desítky tisíc štítů, co rozdali lidem. Tady to je vidět, že jo. Jo. No, ale vy jste čekali, že se rozjedou nějaký ty, a tady to bude vidět, podívejte. A tak už jsme pak přešli. A kde tohle to je třeba, tohle místo? Tohle je u nás v Holešovicích. Tohle je v Holešovicích. To je krásný, ale jak to jede, jak je to všechno. Jo. Ono je to úžasný, protože my jsme pak přešli ke klasickým metodám jako střikoles, kdy jsme věděli, že to bude na delší dobu. Aha. Ale ten 3D tis je úžasný v tom, že my vlastně nahrajeme do té farmy soubor a okamžitě jako už vyrábíme. A už to jedeš. Takže nám to trvalo od toho, co jsme začali na těch štítech dělat. A to jakoby, samozřejmě my jsme nevymysleli obličejový štíty, ale nějaký 3 dny vlastně do té produkce. A co je tohle? A tohle je časozběr, jak se tisknou objekty. Jako v reálně to netiskne samozřejmě takhle rychle. Ano, to je časozběr. Ale tady je vidět, jak prostě ten objekt na té tiskárně roste. A tam dole možná je vidět i čas, jak to ubíhá, ale moc ne. Jako ten 3D tisk je to pomalejší než samozřejmě jiný metody. Ale ve výsledku ta tiskárna, jako se o ní nemusíte starat. No. A jako pořád je to rychlejší, než když si něco objednáte ze e-shopu. No ne, a co je tohleto? Tohle je ještě rychlejší časozběr. To je figurka. Spousta lidí právě si tiskne takovýhle věci na ukázku. No ale samozřejmě. Vy ty tiskárny dodáváte do celého světa, protože si je objednávají na kde co. A co teďko je takovej trend podle vás v tom oboru z hlediska toho, jako, jak vy to sledujete. Tak vy jste začínali, tak to jste měli jednu takovou tiskárnu, ne? No, pak se nám nějak rozmnožili. Trend, ono je to strašně, jak to říct, každý člověk dělá něco jiného, protože většinou ty lidi už si tu tiskárnu kupují s tím, že mají koncept, na co jich chtějí. Jo, a pak jako samozřejmě někteří lidi jakoby mají koníček jako 3D tisk a někteří jako lidi zase mají jako koníček 3D tiskárny. Jo, jo, jo. A prosím vás, já všude říkám, že si myslím, že my Češi jsme nadaný na tu kybernetiku a to IT. Co si myslíte vy? Já si myslím, že tady máme spoustu super lidí. Co myslím jako objektivně? No. Že je to takový národní talent, jako docela rozšířený. Jako nemáme problém, že bychom tady nenašli schopný lidi. A oni jsou takový ty tiskárny pro takový jako na doma, na hraní, ne? Taky jsou takový, že si můžete udělat nějaký takovýhle blbůstky, ne? No tak jako, to není blbůstka, že jo? No tak, ale, co to je jako? Tohle není, no, tohle je docela, tohle je úplná blbůstka. Ne, tak když si chce někdo dělat doma nějaký, tak jsem viděl, že jsou takový malý 3D tiskárny, který si člověk může koupit, to taky děláte? No, my máme jednu teďka novou. Ale pro dospělí. Taky někteří to tak mají. No. Ono, my jsme trošku specifický v tom, že my jsme jako dostupní i pro normální lidi, že to není jenom pro firmy, ale zase jako se nám daří jako ve všech třeba srovnávacích testech těch tiskáren porážet ty tiskárny, co stojí třeba 120 tisíc. Jo, no. A co bych si na ní mohl udělat? Třeba sebe. Jo, že bych třeba... A nebo koláč byste si mohl vytisknout. Vytisknout, jo, ale jako k jídlu nebude, ale... A jedlo by trvalo týhletý... Zase se neskazí ten koláč. No, to se neskazí. A týhle malý, jak dlouho by trvalo, než by udělal? To by trvalo... Nevím, záleží podle toho, jako, jak moc se chcete vytisknout dutý. Pardon. Ono, ty objekty jsou většinou dutý. No. Jo, takže tam se nechá... No, tak to odpovídá realitě. A rozářil se úplně šťastný. Tak to odpovídá, no. A vy si můžete nastavit... Vy jste taky dutý, ne? Ano. A vy si můžete nastavit, jak moc je ten objekt vyplněný. No, no dutej, ale jak dlouho by mě trval dutej kraus teda? Dejme tomu třeba dvě až 10 hodin podle kvality, jo, co a to si nastavíte. To není tak hrozný. Pustíte přes noc a ráno se probudí, ráno vás vyleká váš dvojník. No, dvojník, no. Dobře. Prosím vás, a jak to děláte s časem? Vy jste ženatý? Nejsem. Nejste. No to asi ani nebude kdy.
Moc, popravdě moc času není, no. Jako, no tak ale... si udělejte ženušku na 3D tiskárně. Jste tady vysvětloval, si udělejte paninku, ahoj, no. No, že a když by mě opustila, tak si můžu vytisknout zálohu, že? Další, a dutou si ji udělejte. Aby nebyly problémy. Můžete jí říkat dutinko. Když se také rozvíjíte, tak investujete do dalších nějakých modernizací, nebo jde to vůbec u toho oboru? No, samozřejmě, my máme přes 70 vývojářů. 70 vývojářů? No. A ono, jako hlavně jak nás to baví, tak se ten obor snažíme posouvat dál. No, to je krásné. A teďka postupně chceme investovat do toho, aby jsme si co máme dodavatele po světě, tak aby jsme si to dělali všechno tady v Čechách, sami. Buď to sami, anebo s českýma firmama, protože teďka s tou pandemií, jako naštěstí, museli jsme výrobu zastavit na půl dne. Mm-hmm. To se nám podařilo. Ale jako je to přeci jenom náročný, prostě nahánět to, protože to, co normálně šlo 4 dny, když něco hořelo, tak teďka jde 14 a víc. Aha. A naštěstí jsme měli jako dobrý zásoby, takže se nám podařilo tohle přežít. Ale přeci jenom, ono pak, my postupně, už neděláme jenom tiskárny, my si děláme i sami distribuci všechno, mm-hmm. Tak nám tam začíná fungovat taková, říká se synergie. Ano. Jo, a samozřejmě s každou věcí, co si vezmeme pod svoje křídla, jakoby se dostaneme víc do hloubky a můžeme to víc optimalizovat. Prosím, zamyslete se i nad tou nohou, jo. No, já jsem říkal, že mám počím vývojáře. No, ať se na to podívá někdy, to je k nevydržení, jak dlouho to jede nahoru a dolů to samý. No, a musíte napsat dobře specifikaci, jako... Specifikace je rychle nahoru? No, a to znamená, jako, 50 milisekund nebo 3 sekundy. Takhle. Podívejte se potom, vyvíjejte nám to nahoru. Se dívejte, co se bude dít. Máte stopky? No stopky nemáme, ale to stačí, podívejte se. Tak třeba dvakrát, třikrát rychlejc. No jako já... Teď dobrzdila. Ne. No ještě se tak jako. A ještě se vám to takhle zasekává. No to ona už, to je jako vis major. A teď dolů. Ano. Máte můj obdiv, že tohle to vydržíte každý týden, jako. A to je šílený. Já mít tohle v kanceláři, no. Tak se vůbec do práce netěším. No, ale já spolehám na prušu. No, kdybyste místo té figurky přines stojan na to, který lítá, budu šťastný. Dobře. Ale ať se vaši vývojáři na to podívají. Přijdeme, zaměříme. Je to zadání století. Dobře. Josef Pruša! A dámy a pánové, teď nám Mirajna Vrátil zaspívá, zahraje, ale já už se s váma rozloučím, těším se s vámi za týden. Naschledanou, buď tady v divadle Archa, už můžete sedět všichni ve všech řadách, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Zase ta poslední zlam, budu tě do noci vyprávět jak Forrest Gump, o tom, co jsme spolu zažili. A budeme se ptát, kdo z nás měl víc, pro koho poprvé zval na měsíc, a jestli něco rálo, kdy jsme tančili. A den co den vidím jen tvoje oči, ale v noci krám zavírám. Proč mám ten pocit, že spojili nás, ještě než začal čas? Proč mám ten pocit zas a zas? Tvoje oči,
Ty jsi vždycky chtěla, co já ne. Asi to tak navždy zůstane. A ty a já, ženo má. I když jsem se vracel k ránu rád, vracel jsem se domů k tobě spát. A tak to mám, ženo má. A den co den vidím jen ty tvoje oči, ale v noci v krám zavírám. Jak proč mám ten pocit, že spojili nás ještě než začal čas? Jak proč mám ten pocit zas a zas? Zas a zas.